Tak, kladina. Pěkně. Hop. Hop, dobře. No, na pěkný tohle. Tak, to je konec. Telemark. Telemark, mámo. Tady je trampolína. Jo, jo, jako blázen. Pěkně Madlenka umí na trampolíně. Tady jako je to takhle volný, jo? Tady není nějaký program. Až na konec. Tak, lezeme. Dobře. Hop. Dobře. Hezky. Na kozačku, jo, to je pěkná. Trošku. Má se uklízet na nářadí, co to znamená. Jo, tak se všechno hodím. No, opatrně. Dobře. Dobře. To teď po břiše. Jo, takhle. Je, tady někdo brzdí. Hezky.